Nazdar, Adame. Oj. Čau. Čau. Jsem tě dlouho neviděl. Pozor na dveře. Můj novej vosek je rychlej jako a pak budeme kde je spát a podobně. Já jenom, že jakoby v Kyřovicích máme obrovskou zahradu, kde se dá a jako opíkat. Můžu si vzít kyní sebou. Ne. Teďko po ránu. Sníčkem je to horký. To není vozejk, tak. Mladej. Tohle to je nějakej fake. To je kolo a s tím nespíš do autobusu. Hodíme to do vody. Suchou nohou a jedem. A prosím tě, kdyby slyšela, tak má ty šputy pod prsem. Jo, jo, jo. Mám svý pravidla a svý know-how. Vidíš, neumí se hádat. Ona je hrozná. S ní se člověk jako nepohádá. Ale ty prášky tam nejsou. Máš to tady černý na bílý. Nechtěj, abych tu zval na celý kolo. Prostě si píš. No, to jsem ho počkal teda, to je fakt. Tak ještě jednou. Ne, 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 už ne. To stačilo. Připraven? Jedem! Můžete udělat prosím vás eskimáka? Do půlky aspoň. A na té ploušici tam máš takhle klády přes cestu, musíš to podjet různě. Jdeme dál, no. Vidíme kam to pošli dál, tomu 15 letýmu. To nebudu muset říkat, to uslyšíš ty řeči. Máma čeká v cíli, jo. Je to. Bych musel běhat za každým sexem do zoologicky. Možná dám tu práci a najde si ty slova. No, když to prostě můžeš, prostě jsem ředitel. Odvolávej se třeba k Bohu. A tamhle jsou nějaký peře, to bychom měli po čumáku asi. To je takzvaná jízda loučení. A tady to sáká do prčic. Ale my to otočíme, zabrat dopředu. Ne, kontra, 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 kontra. Tak. Dobrý, jeďte, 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 dobře, jeďte, jeďte. No, tak tohle je dvojková voda. To jsem tady ani nečekal. Pacha vlád! Jo, to dáš. Co říká? To máš natočit a dát to s nějakým komentářem úspěšné, co? Že jsme to jako přijeli, jo? No, pokořili jsme ho tím, že jsme ho obešli. Tak jak ti to jde? Ale je to proti sluníčku. Dobrý. Tak nazdar. Nazdar tý naší akce. Čau. Co ty piješ? Ježiš. Pojď, já si můžu šťuknout. To je úplně jedno. Za rok pojedem třeba taky. Ty tak strašně kecáš. Ahoj.